Cup football is a short way to get to the cup, to international football maybe, and it's also for us a way to improve our way of playing. Tak čekám těžký utkání, my se budeme snažit o dobrý výsledek do odvety a myslím si, že Brno bude hrát na breaky a my se tam budeme muset nějak dostávat, využívat šance. V naší situaci bude každý utkání těžký, Brno sem určitě nepojede odevzdat kůži lacino a přesto věřím, že ten zápas zvládnem a povezeme si do odvety dobrý výsledek a podaří se nám postoupit. Well, I think the players are in a good shape and in a good condition, so they have the physical ability to play two matches or three matches a week and they will do so. Pro každého hráče je lepší, když se hraje než když se trénuje a je to vesměs jedno, jestli čekáme týden na zápas nebo dva dny. Musíme se s tím poradit. Za prvý je nás tady dost, co můžeme hrát, za druhý každý radši hraje, než trénuje. Jestli nastoupí ten, co hrál proti Jihlavě, nebo někdo čerstvej, tak na tom hřišti se na to nikdo neptá. You know, it's an away and a home game. We start home, so this means nothing has been decided. And it is my vision that if you want to be successful not only in a match like tomorrow, but also in the matches afterwards, you have to keep on developing your style of playing. So we go for a result, and hopefully we also are able to develop our style of playing. Všichni víme, že přes ten pohár je cesta do Evropy a ve Slavii ty evropské poháry dlouho nebyly a určitě by všichni chtěli, aby se to sem vrátilo. Tak je to jedna z priorit, o čem jsme se bavili už prakticky před sezónou i v půlce sezóny. Takže my poháru přikládáme stejnou důležitost jako lize. Je to určitě cesta do pohárové Evropy a když už jsme takhle daleko zase po dlouhé době, tak by byla škoda to nevyužít. Bujma will not play and we have had some injuries before, they are still injured, but we have for the rest, except from Bujma, the rest is fit, so we can use all players. And according to fitness, well, we might change a few, but we will see that.